Globally, we have reached the point where more people live in urban areas than in rural areas. More and more people in cities means more and more cars. More and more cars means more traffic jams. But urban society actually spends 1/3 of all consumed petrol while sitting in traffic jams and on distances less than 10 kilometers. So more traffic jams means a greater waste of petrol and time. Therefore, most cities have some form of public transport strategy to get people out of cars and into other means of transportation, to save both time and resources, as well as saving the planet. This is why Pavel uses public transportation, not his car, for commuting to work every day. He lives in Prague and spends about 45 minutes to get to his office and another 45 to get back home. Používám osobní dopravu prakticky denně, protože dojíždím do práce. Pavel believes that by commuting with public transport, he saves more time and money than by car. Většinou je to pro mě pohodlnější, rychlejší a levnější. Auto používám v případě, že s sebou vezu víc věcí nebo náklad, nebo jedu někam, kde to není veřejnou dopravu dostupný. They say that Prague's public transport is one of the most efficient in Europe. It has very well planned interconnections between subway, bus, tram, and even commuter trains. Úplně nejradši nebo nejraději bych používal příměstské vlaky, protože mám rád prostě železniční dopravu, je to můj obor, mimo jiné. Připadá mi to jako nejpohodlnější cestování a i nejrychlejší. Další jsou tramvaje, je to rychlý, ekologický. Metro používám, ale nemám ho moc rád, protože tam je hodně lidí, jsou tam zácpy. Autobusy používám, ale jsou srovnatelný s osobní dopravou automobilovou. By using public transport, Pavel has more time for himself, necessary in today's fast-paced metropolitan reality. Si čtu, píšu SMSky nebo spím, vyřídím nějaký telefon. Když jsem ve vlaku a dojíždím do příměstských oblastí pražských, tak si můžu vyndat i notebook. So, if you live in the city and want to avoid traffic jams, get from point A to B faster, have more time for yourself, and save our planet's resources, you should think about changing from car to public transport. Víc toho uvidíte než z auta.